Ahoj kamarádi, dneska jsme se vydali do Polska, a to přímo do Osvětimi, protože to je jediná země, která teď jde navštívit jakoby úplně free, bez ničeho. A za druhý jsme se chtěli kouknout do koncentračních táborů Auschwitz 1 a Auschwitz 2. Jeli jsme strašně brzo ráno, asi tak v 3:30, nebo v kolik, aby jsme byli tady před těma všema lidma, co sem potom budou proudit. No hele, já jsem tady byl jako jo, před 6-7 rokama úplně a rozhodl jsem se, že se sem ještě jednou vrátím, se na to ještě jednou podívám, protože jako myslím si, že by to měl člověk aspoň jednou za život jako vidět, jo, i když tady nemusí trávit celý den nebo tak, ale jednou za život to třeba vidět, jak to tady prostě vypadá, tu atmosféru a tak, protože v člověku jako chvilku zůstane, jo, myslím teda. Největší nacistický koncentrační a vyhlazovací tábor, založený na Himmlerův rozkaz 27. dubna 1940 v blízkosti polského městečka Osvětim. V březnu 1941 zde již bylo registrováno více než 10 000 vězňů. Osvětimský tábor byl známý pro svou tvrdost. Neblaze proslulý byl především blok 11, kde byli vězňové trestáni tím nejkrutějším způsobem. Před ním stála takzvaná černá zeď, u níž se konaly časté popravy. Nápis Arbeit macht frei, který byl umístěn nad hlavní bránou osvětimského kmenového tábora, tak byl pouhým cynickým výsměchem. Symbolem bezohledného využívání vězňů se staly lékařské pokusy, prováděné na vězních nacistickým lékařem, proslulým Josefem Mengele, který pouhým nedbalým pohybem ruky posílal na smrt 10 000 lidí. Experimentoval mimo jiné se sterilizací židovských žen a prováděl pokusy na dětech, a to především na dvojčatech. V březnu 1941 poručil Himmler vedle původního kmenového tábora postavit druhý, rozsáhlejší komplex. Tábor v Birkenau byl rozdělen do řady podsekcí ohraničených osnatým drátem nabitým elektřinou. Při nejvyšším stavu bylo v Birkenau více než 100 000 vězňů. V létě 1941 předal Heinrich Himmler veliteli osvětimského tábora Rudolfu Hessovi příkaz vybudovat v Osvětimi centrum masového vraždění Židů. První plynová komora byla zřízena v Osvětimi 1. V ní byly v září 1941 poprvé vyzkoušeny a ověřeny vražedné účinky cyklonu B, látky, která se běžně používala pro deratizaci. Později byly v Birkenau postaveny 4 velké plynové komory, v nichž mohlo být denně zavražděno na 6 000 lidí. Plynové komory byly maskovány jako sprchy, které měly oběti přesvědčit, že jde o dezinfekční opatření, které musí projít dříve, než budou posláni na práci v táboře. Od konce března 1942 začaly do Osvětimi proudit židovské transporty z nacisty ovládaných zemí. Po příjezdu transportu na rampu v Birkenau se konala takzvaná selekce, při které důstojníci SS rozhodovali o tom, kdo bude vzat na práci a kdo bude poslán přímo do plynových komor. Často jen náhoda nebo nálada SS-mana rozhodovala o smrti nebo o naději na přežití. Vězňové vybraní na otrockou práci byli posláni do některého z mnoha dalších pobočných táborů Osvětimi nebo jinam v systému nacistických koncentračních táborů, jejichž cílem bylo takzvané Vernichtung durch Arbeit, vyhlazení prací. Nacisté budovali mužské koncentrační tábory zvlášť a ženské také zvlášť. Birkenau však byl jedním z mála táborů, kde byly tisíce mužů a žen vedle sebe. Ženy v úseku B1 a muži v mužském úseku B2, oddělených drátěnými ploty a nádražím. Nacisté se neštítili ani zločinů na dětech a mládeži. Chlapců, které někdy ušetřili, použili nacisté jako zednické učně při stavbě krematorií v Birkenau. Tento pracovní oddíl se jmenoval Maurerschule, zednická škola.
Vězňové táborové tyrany vzdorovali různými formami odboje. Odbojové organizace pomáhaly vězněným shánět léky a potraviny, dokumentovali nacistické zločiny, pomáhali při útěku a sabotážích, snažili se prosadit politické vězně do zodpovědných pozic a připravovali se na povstání. Z Osvětimi uprchlo celkem 667 vězňů, z nichž však 270 bylo dopadeno již v okolí tábora a okamžitě popraveno. 7. října 1944 došlo v Birkenau k povstání Sonderkommanda pracujícího v plynových komorách. Vězňům se podařilo zničit jednu z plynových komor a narušit tak vyhlazovací proces. Všichni povstalci zahynuli. Před postupující Rudou armádou bylo třeba skrýt stopy vražedné mašinérie. Když se v lednu 1945 začala k táboru sovětská vojska blížit, začalo chvatné vyklízení tábora. 58 000 vězňů bylo vyhnáno na pochody smrti, větší část z nich byla v jejich průběhu zavražděna. 27. ledna 1945 vstoupila do tábora Rudá armáda, nalezla zde 7650 vyčerpaných a vyhladovělých vězňů a řadu důkazů o zločinech, které nacisté nestačili včas zničit. Podle různých odhadů bylo v Osvětimi zmařeno až 1,5 milionu lidských životů. Osvětim se tak stala symbolem nacistické nelidskosti a genocidy.